Ahoj, ahoj, vítejte u editoriálu k mýmu Flatout Let's Play. A zásadní informací je, že začnu nahrávat znova od prvního partu, tam ten smáznu a pojedu znova. Jelikož jsem změnil počítač, na kterém budu hrát, nebudu hrát na noťasu, ale na velkém kompu, protože díky Přemkově radě se mi podařilo tady zprovoznit nahrávání zvuku ze hry, nejenom mikrofonu, takže budu nahrávat tady. A zároveň budu nahrávat trošku jinou kvalitu, jinak komprimovat, takže bude to v lepší kvalitě než tamto video. A takže si, aby tak byly všechny, a zároveň, když jsem nahrával další part tamtoho na noťasu, tamtoho let's playe, toho prvního, tak se to škubalo a měl jsem tam jeden hrozný lag, po kterém jsem si rozsekal držku, protože to bylo úplně k ničemu, takže jsem, jak račte vidět, si potom projel nějaký další závody, tak jsem tady odezděl i další, zkoušel jsem různě to nahrávání, zkoušel jsem komprimace, aby z toho vylezlo něco přijatelného, a po třech dnech, vlastně asi jo, po třech dnech jsem dospěl k něčemu, s čím už jsem spokojený. Zároveň tím stylem bude nahrán a zkomprimovaný i tohleto video, takže tak nějak uvidíte, jak by měla být ta budoucí kvalita. Doufám, že chvíli vydržíte a budete ochotni se kouknout na ten první díl znova, pokud nemůžete ho přeskočit, kouknu se na druhej, pojedu totiž ty samý závody. A že se vydržíte koukat až do konce. Snad se mi to podaří a natočím to i do konce. Tak, to by bylo z mých keců pro zatím všechno. Díky za pochopení a brzy nashledanou.